Čus, tady Petr a vítám vás u dalšího videa na svém kanále, vítám vás u dalšího velmi originálního videa, u dalšího skvěle originálního videa, u dalšího Redditu. Já jakoby vím, že vás ten Reddit můj moc nebaví. Věřte mi, mě taky ne, tohle jste v obou straní, jo? Ale ne. Řekl jsem si, že se dneska spolu podíváme na takový ten Reddit, že expectation versus reality. To je takový to, že čekáš pěknou holku z fotky na Tinderu a boom, dostaneš bečku, se stává, dostaneš kruto přísnou vepřofenu. Víte, jak stává se hol, tak nehody se dějou. Takže na tohle video dejte like, přihlaste se k odběru, zazvoňte na ten zvoneček. A už jsem tady. How to create Reddit. Už jsem koukal, jak se dělá Reddit. Protože minule jste mi psali, že byste chtěli, abych si udělal ten Reddit. Nebo pár z vás to psalo. Já se bojím toho, že to bude jakoby normý, moc normý. A já nemám rád takový ty obyčejní věci. Takže ještě jako moc si nejsem jistý, kdyby náhodou byl, tak vám dám vědět. Jo? Když se potom usekte, vyčujte si cecíčky a dáme se do toho. Čítáme tady zmrzlinou, která vypadá. Jakoby, abyste pochopili tenhle Reddit, tak já si vždycky říkám, že ty lidi jsou asi úplně blbí. Že nechápou jako základní funkčnost věcí. Tady prostě vzadu vidíš krásnou, úplně že lambádičkovou zmrzlinku a tady předtím je takový rozteklej kopahoven. Ale řeknu vám tajemství. Zmrzlina prostě roztaje. Jo, prostě zmrzlina taje. To je překvapení. Jdeme dál. Tohle je zajímavý třeba. Tohle je správný expectation versus reality. To je možná i na náhled, jak víš co, že nabejtě tě na takovouhle holku, že jsem v pralese a ve skutečnosti je v IKEA. Jo, takhle to hádám mělo vypadat, takhle to vypadá. Když jsi prostě nešikovnej, tak ti to nejde, že jo. To je na tom, prostě to neumíš. Jdeme dál. This is just set. Jakoby je to takový dost, já bych to asi jako nepil, já mám problém, musíte si vědět, že já jsem takový, že já jim očima a co se mi nelíbí, to prostě, že rád nebudu, takhle já funguji, jakoby kdybych si objednal tohle, zprý bych si to neobjednal, protože to je hromada mrtky a trochu nějaký krve a nějaká random sračka v tom zapíchla, ale dobrý, už bych si to náhodou objednal, přinesli by mi tohle, tak no, toho by se můj jazyček ani nedotknul, ještě rčí líbání, chápete, jdem dál. Oh come on, I have to read the speed, I need for speed, and I wanted to blade, not skate. What? Jo takhle, chápu. Vůbec jsem si zamyslel, že o čem to je. Objednal si, nebo objednala si, moments, objednala si kolečkový brusle, jakože frr, 240 po dálnici, jako tady. A dostala prostě, jak se tomu říká, lední brusle, že sekám to jak katana. Well, that was disappointing. Jakoby tohle je smutný, no, tady nějakýho starýho superba, nebo co to je, úplně obrovský do toho a dostaneš tohle, dostaneš jako pidi košík. Z toho bych byl smutný, tady u toho nemůžu říct, co ty lidi čekají. Samozřejmě, oni pravděpodobně, když to otočíte, občas je dobrý si přečíst třeba popis, tak tam vzadu jsou napsaný rozměry té věci, ale, ok. Jo, v návodech to vždycky vypadá extrémně jednoduše, vemte si, když já jsem se snažil udělat ten svůj iced out chain, tak Tabasco Sweet to taky vypadalo, že to bylo za 10, bylo to jednoduchý a jsem se s ním mrdal 2 hodiny, ale tenhle se ani nesnažil ten člověk, jo? S trochu snahy by to bylo třeba týhle mě aspoň trochu podobný, tady se ten člověk nesnažil vůbec. Vyjebali je, no. to je blbý. Hádám jakoby blbý, že tady tomu nerozumíme, tomu NHL-ku, ale to nejsou úplně zpřátelený týmy. Close enough. Jo, takhle to vypadá, takhle to dostaneš. To jsou takový ty extrémně pálivý nudle, který točil Free Scoot, si myslím. Ale hej, jsou to čínský nudle, jsou to instantní nudle za 20. Co čekáš? Jakoby? This coffee table. Jo. Na velikosti nezáleží, ale na to si pamatujte. Jídlo review, co ty lidi čekají? Já si vždycky tady u toho Redditu tak jako vnitřně nasírám, to je horší než takový to... takový ty nepříjemný Reddit mě vždycky vysílá, jak jsou to lidi hloupí. Prostě jakoby jasný, že to nebude vypadat takhle krásně. Dunking Hershey's Kiss Donut is such a cheat. So much for a cheat day. Jakoby tohle je smutný, to není stejný množství těch čokoládových šupinek na tom. Vypadá to jak bobky. Chápete se, chápete mě, víte jak. Wrong direction. Tohle je dobrý, že? Proto nemám rád ponožky s žádnýma potiskama, protože to vždycky vypadá na píču. Úplně jedno, jak moc se snažíš, vždycky se to jakoby roztáhne, jo? Že... Chápeš. Taky to vypadá, jak to někdo nablil. Protože to prostě kydnou tu šlehačku a mrdáme tě čuráku. Takže chápu, taky bych byl. Tady v tom bych byl taky jako dost smutný, vzhledem k tomu, když něco jakoby třeba v kavárně nebo v restauraci ti prezentuje úplně krásným obrázkem a dostaneš takovou hromadu hovna, tak bych z toho byl taky dost smutný. Jdem dál. Less chocolate than expected.
Jako by tady ho někdo pojebal, no. Tady je hromada dobrůtek čokoládiček a pak je tam dole jenom vycpávka. I was getting a box for my Swiss white machine. Got the lid instead. No takhle, týpek si myslel, že si objednává celý ten set bez týdlenství tyče a dostal jenom ten výkon. Tak to je smutný. Set reactions only. Looking forward to opening the tube all day. Jo, takhle. Jasně, a v té tubě byly tadyhle ty tři pytlíčky. My colleague ordered this coat without checking reviews. Ne. Tohle je tragédie, jakoby. To je blbý, no. Nechutnalo to dobře, no nedivím se. Jakoby já jsem byl v Dunkin' Donuts párkrát a ty donuty nejsou žádná sláva, jakoby. Zlatý donuter. 7-Eleven bagel with cream cheese, I think this one might not need to expectation picture. Jakože mu to ani nenamazali, no, že mu tam prostě mrzkli kus ptavenáku. Christmas, expectation reality. Náhodou, já jsem koukal na seriály a papkal jsem, co jsem měl za zmrzlinu? Že moje smutné Vánoce. Když jsem seděl za zmrzlinu a koukal jsem na House of Cards a byl jsem úplně spokojený. Jakoby. My sister's Christmas cookies, nailed it. Jakoby, ta je trošku off, no. Tam, jak říká, kdo to říká, Crafty? Je trošku off, jakoby, trochu mimo. The Blooming Crystals experiment in my son's new science kit. asi se úplně nepovedlo, no. Vypadalo to, že to budou jako hezký krystaly. Že ice na můj chain, ale dostal jsi prostě vypadá tak gumový medvídci. First time baking, wanted to surprise my girlfriend with Yoshi cupcakes. Ale snaha se cení, jakoby. Potom bylo, chápeš, not even close. Má to díry, má. Jakoby tady to mají krásný celiství, to je takový jako, oh yeah, Camembert took a beating, haha. Jo, to se někdo snaží udělat jako rozpečenej sejr a on se mu celý vytek. Ale to není sranda, jako pít se hermelín, že jo? Prostě není. Nebo grilovat. Friend attempt to make great grandmother's candy cane cookies. Jo, vypadá to jak péro. Chceš upít tohle a upečeš čůráka. Jasně, to je mražený jídlo, u toho to neřešíme. Half bun hairstyle. What I expected to look like, what I really look like. Jasně. Seen on Twitter. To jsou ty DIY projekty. DIY projekty nikdy nedopadají úplně dobře. Nebo aspoň mě nikdy nedopadly úplně dobře, i když jsem se snažil, dal jsem do toho srdce a vždycky to vypadalo na píču. Nope. Tasty. Ale tady popisej, že at least it tasted good. The package says 30 balls included. Shame on me for not scrolling this feed before purchasing and not counting the balls on the display box, I guess. Jakoby tohle je víc než 30 koulí. No, těch 30 koulí není tolik. Ale oni se dají podle mě někde jako plastic balls. Hele, 100 jich stojí 4,46 až 10,92. No, je jen tak drahý, to si objednáš z internetu. What do you expect for $5? Vždyť jsou si docela podobný, jako na tom obrázku. Jsou teda malinkatý, ale hej. Unrealistic Furby body stands on left. To je upeču svýmu děcku dort, bude ho milovat a místo tohohle dostane tohle. Tak bych byl taky smutný. To je zase nějaký mražený jídlo, prostě dostal. Misleading package chase gives wrong expectation for the reality, that's it. Jasně. Krabice je větší než to, co v tom je. A tak tam musí být ten prostor, abys to mohl rozmlátit, že? Kdyby to narvali, tak to přece nerozláme. Christmas tree cake. Náhodou, jaký nevypadá tak špatně. Není to úplně ončo, ale není to úplně hrozný. Víte jak. Beautiful Christmas candle for my family. Jo, pindouři všude. The package of this face mask is much, much cuter. Jakoby jo, no. Ale třeba to nemůže ta maska. Třeba jenom hnusná. As whole design. Jo, zase. Krabice je větší než to, co je vevnitř. Mary Berry's friends, okay. Když to vypadá docela v pohodě. Spousta těch lidí jsou prostě jenom nevděční. Jestli to děláš pro někoho, jim se to nelíbí, jak ho pošli do hajzlu. Jo, takhle. Tohle by mě nasralo, když ti ten vnitřek toho páje vyteče na stranu. No, teď se někdo snažil udělat roládu. Mě ty rolády nikdy moc nechutnaly, ani masový, ani sladký. Generally, the total disregard human face looks like. můj bože, kupuješ lízátko v pytlíku. Ty lidi jsou někdy fakt jako zbytečný úplně. My three year old twins nailed it. Co v pohodě? Mašinku v tom vidím. Mašinky mě nikdy nebavily. Lidi, co mají rádi, mašinky jsou divný. What was advertised as an adult blanket? What my mother got me for Christmas from Facebook. Jakoby, nepovedlo se, no, úplně.
jasně nějaký další pečení, hnusný pečení. Jakoby no, moc mě nebaví tenhle Reddit, už se na to vyprdnem, protože už tady nejde moc co dělat, furt jako lidi se buď to stěžujou na něco, za co si můžou sami, nebo flexy, jak se pokusili něco pít, za mě to nebaví. Bude pro dnešní Reddit všechno, já vím, že tenhle Reddit se vám asi moc nelíbil, mě taky ne, uvidíme se u dalšího videa. Like, odběr, zvonek, you know.